Yeah, that's good. Father, we just thank you that we can be together again. Otče, my ti děkujeme, že jsme zase spolu pohromadě. Please send your Spirit. Prosím, pošli svého ducha, To be our teacher. aby byl naším učitelem And teach us more from the Word of God. a aby nás vyučoval více Božímu slovu. As we look at the Old Testament, Jak se budeme dívat do Starého zákona through the channel of the life of Christ. skrze kanál Kristova života, We thank you in Jesus' name. děkujeme ti za vše v Ježíšově jménu. Amen. Amen. To look at page. Is it? Yeah, page 8 on Numbers. I'm looking at Numbers 16. 15. Yeah. 12 to 14. Takže pojďme do knihy Numery, kapitola 16, a tam verše 12 až 14. Numery 16, 12 až 14. So now we come to the story of Korah, Dathan, and Abiram. Jdeme k příběhu Koracha a Dátana a Abirama. And of course, these three men had challenged Moses' leadership. A samozřejmě tito muži udělali takovou výzvu tomu vedení církve. We'll go back a little bit, so we might just open the Bible. A tak možná budeme ještě do dřívějších veršů, takže Just read from verse 1. začneme u prvního verše kapitoly 16. Numery 16:1. Now Korah, the son of Izar, the son of Kohath, and the son of Levi, and Dathan and Abiram, the sons of Eliab, and On, the son of Peleth, sons of Reuben, took men. Korach, syn Jizhára, syna Kehata, syna Léviho, přibral Dátana a Abírama, syny Eliabovi, i Ona, syna Peletova, Rúbenovce. And they rose up before Moses with certain of the children of Israel, 250 princes of the assembly, famous in the congregation, men of renown. A povstali proti Mojžíšovi spolu s 250 muži ze synů Izraele, předáky pospolitosti, vyvolenými shromáždění, věhlasnými muži. They gathered themselves together against Moses and against Aaron and said unto them, You take too much upon you, seeing all the congregation are holy, every one of them, and the Lord is among them, wherefore then lift ye up yourselves above the congregation of the Lord. Shromáždili se proti Mojžíšovi a Áronovi a řekli jim, už dost, vždyť celá pospolitost, všichni jsou svatí a Hospodin je uprostřed nich. Proč se povyšujete nad Hospodinovo shromáždění? Now this is an interesting claim. Toto je zajímavé tvrzení, when only a few chapters earlier, když o jen pár kapitol zpět Israel had said they wanted to spy out the land. Když Izrael řekl, že bude proslídí zemi, and they brought back an evil report, a oni si přinesli zpět z
z té špionáže špatné zprávy. And they said, we can't go up. A řekli, my nemůžeme vytáhnout, nemůžeme tam jít. And then God said, well, you're going to go back into the wilderness. A potom Bůh řekl, no, budete muset jít na poušť. And then they said, we will go up. A potom oni řekli, a tak my vytáhneme. Did it stop? Did you stop the fan? Na Pětu to foukal, že já jsem to zvykl, víš? Jako... It's not turning? Dobrý? Yeah. Já jenom, aby to někomu nevadilo. Rotation. Why did it stop? Okay. My jsme to záměrně vypli. Yeah. Yeah. No worries. And then they rebelled and they wanted to go up and fight. Takže oni se vzbouřili a hodlali bojovat. And of course they lost. A samozřejmě prohráli. And then they realized they had to go back into the wilderness. A pak si uvědomili, že museli jít zpátky na poušť. And they were all going to die. A že všichni zahynou. That were 20 years up and on. 20 years older, up, 20 years and up. A 20 let a výš. Those that were 20 years and older would all die. Ti, kteří budou nad 20 let, tak ti zemřou. So, of course, all of these men, Korah, Dathan and Abiram, takže všichni tito muži, Korah, Datan a Abiram, they knew that they were going to die. Oni věděli, že oni zemřou. In the wilderness. Na poušti nebo v pustině. If they accepted what Moses said, kdyby přijali to, co Mojžíš řekl, so rather than accept what Moses said, takže spíš než aby přijali to, co řekl Mojžíš, they decided that all of their problems had been because of Moses. Tak raději si zvolili, že všechny ty problémy jsou kvůli Mojžíšovi. That he was causing all of their problems. A že to je Mojžíš, kdo dělá vlastně ty problémy. And then we see some of their accusations against him. A tak vidíme dále i ta obvinění vůči Mojžíšovi. Over in verse 13. Verš 13. Is it a small thing that thou hast brought us up out of the land that flows with out of a land that floweth with milk and honey, to kill us in the wilderness, except thou makest thyself altogether a prince over us? Je to málo, že jsi nás vyvedl ze země oplývající mlékem a medem, abys nás usmrtil v pustině, že nad námi chceš ještě takto vládnout? So they were saying that they had come from a land of milk and honey. Takže oni tvrdili, že přišli ze země, která oplývá mlékem a medem. And Moses was now going to kill them. A že Mojžíš se chystá je zabít. And they were claiming he was going to take all of their goods. A oni tvrdili, že Mojžíš chce vzít všechno jejich dobro, jim sebrat. So these were some of the accusations against him. Toto byl typ obvinění, které na Mojžíše vznášeli. And we see that Moses gets upset in verse 15. A tady vidíme, že Mojžíš se začíná zlobit. And Moses was very angry. Verš 15. Mojžíš se velice rozlobil. And said unto the Lord, respect not their offering. I have not taken one ass from them, neither have I hurt one of them. A řekl Hospodinu, nehleď na jejich přídavnou oběť, nevzal jsem od nich ani jediného osla, nikomu z nich jsem nespáchal zlo. And so, I think we're fairly familiar with the story. Já si myslím, že jsme celkem obeznámeni s tímto příběhem. Moses tells them, everyone to take a censer. Takže Mojžíš říká, aby si každý vzal kadidelnici. Korah, being a Levite, wanted to be wanted to be the leader of the priests. Korah tím, že byl levita, tak byl vlastně jakoby vedoucí kněží. So this was basically an attempt to take over the control of leadership of Israel. Takže toto byl v podstatě pokus o svržení
toho vedení izraelského národa. And it says in verse 17, A jak se píše ve verši 17, and take every man his censer and put incense in them and bring ye before the Lord every man his censer, 250 censers, also and Aaron each of you his censer. vezměte si každý kadidelnici, dejte do nich kadidlo a přineste každý svou kadidelnici před Hospodina, 250 kadidelnic, i ty, i Áron, každý svou kadidelnici. And so in verse 19, the glory of God comes down while they are all there. A tak ve verši 19 Boží sláva sestupuje dolů. Verse 20, and the Lord spake unto Moses and said unto Aaron, saying, A ve 20. verši Hospodin promluvil k Mojžíšovi a Áronovi. separate yourselves from among this congregation that I may consume them in a moment. Oddělte se od této pospolitosti, v okamžiku s nimi skoncuji. And they fell upon their faces and said, O God, the God of the spirits of all flesh, shall one man sin, and will thou be wroth with the whole congregation? Oni padli na tvář a řekli, Bože, Bože duchů, celého tvorstva, zhřešil jeden muž a ty se budeš hněvat na celou pospolitost? This is interesting when God says, stand back, I will consume them. Toto je zajímavé, kdy Bůh říká, ustupte a já je zžířu. This is a repeat of what happens in Exodus 32. Toto je opakování toho, co se děje v Exodu 22. With the 32. Exodus 32. With the golden calf. 32. Zlaté tele. Verse 9. Verš 9. And the Lord said unto Moses, I have seen this people, and behold, it is a stiff-necked people. Hospodin řekl Mojžíšovi, díval jsem se na tento lid. Hle, je to lid tvrdé šíje. Now therefore let me alone, that my wrath may wax hot against them, and that I may consume them, and I will make of thee a great nation. Nyní mě nech, abych vzplanul hněvem proti nim a skoncoval s nimi. Tebe však učiním velkým národem. And then Moses pleads with God. A tak Mojžíš prosí Boha, to be merciful. Aby byl milostiv. Does this mean that Moses is more merciful than God? To znamená to, že Mojžíš je víc milostivý než Bůh? God says, I'm going to consume them. Bůh říká, já je zžířu, požeru. And then Moses is pleading with him, please don't do this. A Mojžíš ho prosím, nedělej to, Bože. If we believe this, then we don't understand the Bible. Pokud tomuto věříme, pak nerozumíme Bibli. Once again, this is the mirror. A ještě jednou opakuji, toto je opět to zrcadlo. Satan is tempting Moses. Satan tady pokouší Mojžíše. These people they need to be destroyed. Tito lidé mají být zničeni, říká Satan. They have completely rejected God. Oni úplně zamítli Pána Boha. And so with this temptation, takže s tímto pokušením God puts it directly to Moses. Bůh to předkládá přímo na Mojžíše. I'll destroy them. Já je zabiju, zničím. But Moses here understands something of the character of God. Ale Mojžíš vidíme, že on chápe trošku z Božího charakteru. And he pleads for them. A on za ně prosí. And this is exactly what God wanted him to do. A to je přesně to, co Bůh po Mojžíšovi chtěl. He revealed the character of Christ. On zjevil charakter Krista. And we see this again in Numbers 16. A opět to vidíme v Numery 16. The Israelites had accused Moses of terrible things. Izraelité obvinili They'd accused Moses of. Oni obvinili Mojžíše z hrozných věcí. It says in the spirit of prophecy, v duchu proroctví, that they had accused Moses of doing all of the miracles in Egypt and in the Red Sea by the power of Satan. V duchu proroctví se píše, že veškeré ty zázraky u Rudého moře
a jiné byly z moci satanovi. They accused him of being led by Satan. Oni ho obvinili, že všechny zázraky konal ze satanovy moci, co píše do proroctví. They accused him of murder. Oni ho obvinili z vraždy And theft. a krádeže, That he wanted to take all of their possessions. že on chtěl vzít jejich vlastnictví, majetky. It says that Moses got very upset. A tady se píše, že Mojžíš se velmi rozlobil. As you would. Jak bychom se i my rozlobili. And so once again, God tests Moses. Takže ještě jednou, tady Bůh zkouší Mojžíše. Separate from them, that I may consume all of them. Odděl je, já je zničí. But Moses pleads again. Ale Mojžíš opět prosí Pána Boha. And he's pleading for everyone except Korah, Dathan and Abiram. A on se modlí za všechny, kromě Koracha, Dátama a Abírama. And so in verse 23, takže ve verši 23, and the Lord spake unto Moses, saying, Hospodin promluvil k Mojžíšovi, speak unto the congregation, saying, get you up from about the tabernacle of Korah, Dathan and Abiram. Promluv k pospolitosti, odtáhněte z okolí příbytku Kórachova, Dátanova a Abíramova. And Moses rose up and went unto Dathan and Abiram and the elders of Israel. Mojžíš vstal a šel k Dátanovi a Abíramovi, za ním šli izraelští starší. And he spake unto the congregation, saying, depart, I pray you, from the tents of these wicked men. Pak promluvil k pospolitosti, odstupte od stanů těchto ničemných mužů. And touch nothing of theirs, lest ye be consumed in all their sins. A nedotýkejte se ničeho, co jim patří, jinak budete smeteni kvůli všem jejich hříchům. So God had simply told Moses to tell everybody to separate from these men. Takže Bůh jednoduše říká Mojžíšovi, aby se od těchto tří mužů oddělili. So everybody got up and they moved. Takže všichni povstali a pohli se. And then in verse 28 we see something interesting. A ve verši 28 je něco zajímavého. And Moses said, hereby ye shall know that the Lord hath sent me to do all these works, for I have done none of them of mine own mind. If these men die, the common death of all men, or if they be visited after the visitation of all men, then the Lord hath not sent me. Mojžíš řekl, podle toho poznáte, že mě poslal Hospodin, abych učinil všechny tyto skutky, a ne já sám. Jestliže ti to zemřou smrtí všech lidí a postihne úděl všech lidí, neposlal mě Hospodin. Jestliže však Hospodin stvoří něco nového, země otevře svůj chřtán, pohltí je i všechno, co jim patří, a sestoupí zaživa do podsvětí. But if the Lord make a new thing, and the earth open up her mouth, and swallow them up with all that appertain unto them, and they go down quick into the pit, then ye shall understand that these men have provoked the Lord. Takže já to ještě zopakuju. Jestliže však Hospodin stvoří něco nového, země otevře svůj chřtán, pohltí je i všechno, co jim patří, a sestoupí zaživa do podsvětí. Poznáte, že tito muži znevážili Hospodina. And it came to pass, as he made an end of speaking all these words, that the ground clave asunder that was under them, and the earth opened her mouth and swallowed them up, and their houses, and all the men that appertain unto Korah, and all their goods. I stalo se, když domluvil všechna tato slova, že se země pod nimi rozpoltila. Země otevřela svůj chřtán, pohltila je i jejich domy, i všechny lidi, kteří patřili ke Kórachovi, i všechen jejich majetek. So how do we understand this story? Takže jak tomuto příběhu porozumíme? It sounds very clear that God opened the earth and swallowed them. Zní to velmi jasně. Bůh otevře zemi a země pohltí. Not God. Yes, okay, not God. Ne Bůh, tak. But how do we explain this?
Ale jak to vysvětlíme? This is the question. To je otázka. We remember that God had said, separate from these men. My si pamatujeme si, že jsme říkali, že Bůh řekl, oddělte se od těch 3 mužů. I want to read you from the Spirit of Prophecy again. Chci vám přečíst z ducha proroctví. Maybe it's in the book. Let me just check. Yes. There we go. I'm on page 14. I was shown the judgments of God would not come directly out from the Lord. Just single. I was shown that the judgments of God would not come directly out from the Lord upon them, but in this way. Bylo mi zjeveno, že Boží soud na ně nepřijde přímo od Pána, ale takto. They place themselves beyond his protection. He warns, corrects, reproves, and points out the only path of safety. Then if those who have been the objects of his special care will follow their own course, independent of the Spirit of God, after repeated warnings, ale takto, postaví se mimo jeho ochranu. On varuje, napravuje, kárá a poukazuje na tu jedinou cestu bezpečí. Potom, jestli ti, kdo byli pod jeho zvláštní ochranou, budou pokračovat svou vlastní cestou, nezávisle na duchu Božím, if they choose their own way, then he does not commission his angels to prevent Satan's decided attacks upon them. A i po opakovaném varování se rozhodnou pro svůj vlastní směr, pak on nepověří své anděly, aby zabránili satanovým rozhodným útokům na ně. It is Satan's power that is at work at sea and on land, bringing calamity and distress and sweeping off multitudes to make sure of his prey. Satanova moc působí na moři i na zemi a způsobuje neštěstí a utrpení a smete zástupy, aby si zajistil kořist. And storm and tempest both by sea and land will be, for Satan has come down in great wrath. A bouře i vichřice budou i na zemi, i na moři, protože Satan sestoupil ve velkém hněvu. He is at work, he knows his time is short, and if he is not restrained, we will see more terrible manifestations of his power than we have ever dreamed of. Je aktivní, ví, že nemá moc času a kdyby nebyl omezen, viděli bychom mnohem hroznější projevy jeho moci, než si dokážeme vůbec představit. So it's on page 14. Strana 14. 14. rukopis, 3. kapitola. 14 MR 3. So when people refuse to listen, takže když lidé odmítnou poslechnout, we see that God withdraws his angels. My vidíme, že Bůh tady stáhne zpět své anděly, své dobré anděly. So God told Moses to tell everyone to move away from these people. Takže Bůh říká, aby se oddělili od těch 3 rodin. And the angels of God then moved away from these men. Stejně tak andělé Boží se od nich odtáhnou, ta ochrana. Now Satan can see what is going on. Samozřejmě Satan to vidí, co se děje. He knows that he is now free to kill them. On ví, teď můžu zabít, teď je moje. But he wants to be able to kill them in a way that it looks like God did it. Ale on potřebuje ten čin udělat tak, aby to vypadalo jako, že to udělal Bůh. So he tempts Moses. Takže on pokouší Mojžíše. They have really hurt Moses. Oni opravdu Mojžíšovi ubližovali. And we see that hurt. A my to ublížení, tu ránu vidíme in the word in verse 29. Ve verši 21. With the word 29, pardon. With the word if. A to je to slovíčko jestliže. There's that word again. Opět to naše známé slovíčko jestliže, jestli. If these men die the common death of all men, jestliže tito zemřou smrtí všech lidí,
Or if they be visited after the visitation of all men, then the Lord has not sent me. A postihne úděl všech lidí, neposlal mě Hospodin. Did God tell Moses to say this? Řekl Bůh Mojžíšovi toto? It doesn't say that God told him to say this. To neříká, že to... Tady není řečeno, že to říká Bůh. So, keep going. To neříkal Bůh. God couldn't say this. Again, Moses is wanting to use a miracle Mojžíš chce použít zázrak, to show that he is being led by God. Aby ukázal, že je veden Bohem. They accuse him of being led by Satan. Ale oni ho obvinují, že ho vede Satan. And so he says, if the Lord make a new thing and open the earth, and the earth open her mouth and swallow them up with all that appertain unto them, and they go down quick into the pit, then you shall know that you have provoked the Lord. Takže ve verši 30, jestliže však Hospodin stvoří něco nového, země otevře svůj chřtán, pohltí je i všechno, co jim patří, a sestoupí zaživa do podsvětí. Poznáte, že tito muži znevážili Hospodina. Could God tell this? Víš, aby ho ochránil, ne? Nebo aby ho... Had God already shown very clearly that Moses was his prophet, ukázal Bůh již dříve, že Mojžíš je jeho prorok. In all the plagues in Egypt, morové rány, Egypt, in crossing the Red Sea, překročení Rudého moře, in the manna, mana z nebe, in many things, they all knew that he was God's prophet. Další věci, oni věděli, že on byl Božím prorokem. So, what does another miracle prove? Tak co by další zázrak prokázal? It doesn't prove anything. To by nic neukázalo. It doesn't help. To by nepomohlo dokonce. It's exactly the same as when Satan said to Jesus, if you are the Son of God. To je vlastně to samé, podobné jako když říká Satan na poušti Ježíšovi, jsi syn Boží. Turn these stones into bread. Udělej z těch kamenů chleby. But then Jesus would be doubting, ale potom by Ježíš pochyboval, that he was already the Son of God. Že již byl synem Božím. So in asking to work this miracle, takže tím, že žádá o tento zázrak, Moses was responding to the doubt that he was actually God's man. Mojžíš ve skutečnosti reagoval then Moses is actually responding to the doubt that he is a man of God. Mojžíš ve skutečnosti reaguje na tuto pochybnost, že on, Mojžíš, je Božím prorokem. And so Satan tempted Moses. Takže Satan tady pokouší Mojžíše. And then Satan was able to kill them. A potom je Satan byl schopen zabít. And make it look as though God did it. A nastrojit to tak, aby to vypadalo, že je zabil Bůh. We want to have a look at great controversy. Chceme se podívat do velkého sporu, kniha Velký spor. Again, I think Danny looked at this yesterday. Page 30, I don't know if it's in there. Page 36, great controversy. Takže Velký spor 36. Yeah, 35. 35. The Jews had forged their own fetters. They had filled for themselves a cup of vengeance. Židé sami byli strůjci svého osudu. Sami si naplnili pohár pomsty.
in the utter destruction that befell them as a nation and in all the woes that followed them in their dispersion, they were but reaping the harvest which their own hands had sown. V úplné zkáze, která je jako národ postihla, a ve všech bídách, které pak následovaly, když byli rozptýleni, sklízeli jen to, co svýma rukama zaseli. Says the prophet, O Israel, thou hast destroyed thyself, for thou hast fallen by thy iniquity. A prorok praví, z tebeť je zhouba tvá, o Izraeli, neboj si padl příčinou nepravosti své. Their sufferings are often represented as a punishment visited upon them by the direct decree of God. Jejich utrpení se často vykládá jako trest, který je postihl dopuštěním Božím. It is thus that the great deceiver seeks to conceal his own work. Děje se tak proto, že velký podvodník se snaží utajit svou vlastní činnost. By stubborn rejection of divine love and mercy, tvrdošíným odmítáním božské lásky a milosti, the Jews had caused the protection of God to be withdrawn from them. Židé způsobili, že byla od nich odňata ochrana Boží, and Satan was permitted to rule them according to his will. A Satanu bylo dovoleno, aby jim vládl podle své vůle. The horrible cruelties enacted in the destruction of Jerusalem, strašné krutosti, které se projevily při zkáze Jeruzaléma, are a demonstration of Satan's vindictive power over those who yield to his control. Jsou projevem Satanovy pomsty nad těmi, kdož se poddali jeho nadvládě. And this is exactly what happened to Korah, Dathan and Abiram. A to je přesně to, co se stalo Korachovi, Abiramovi i Dátanovi. And Satan tempted Moses, a Satan pokoušel Mojžíše, so that everyone thought that God had done this. Aby si každý myslel, že to vlastně udělal Bůh. But God had withdrawn his protection. Ale jediné, co Bůh udělal, on stáhl svou ochranu. And then Satan destroyed them. Satan je potom mohl zničit. But everyone thought God did it. Ale každý si myslel, že to udělal Bůh. And most of the Christian world still believes today that God killed these men. A většina křesťanského světa dodnes věří, že Bůh zabíjí lidi. But as Jesus said, ale jak říká Pán Ježíš, I have not come to destroy men's lives. Já jsem nepřišel, abych tady zabíjel lidi, but to save them. Ale abych je spasil. And so this is how I understand this story takes place. Takže toto je to, jak alespoň já chápu tento příběh, jak se to odehrává. So we keep reading in the story. Takže pojďme pokračovat ve čtení příběhu. Number 16. Numery 16. Verse 34. Verš 34. And all Israel that were round about them fled at the cry of them, for they said, lest the earth swallow us up also. Všichni Izraelci, kteří byli okolo nich, před jejich křikem utekli, neboť si řekli, jinak země pohltí i nás. And there came out a fire from the Lord and consumed the 250 men that offered incense. I vyšlehl oheň od Hospodina a strávil těch 250 mužů, kteří přinesli kadidlo. So how do we understand this? A tak jak teď porozumíme tomuto? God had still been protecting these princes. Takže Bůh i nadále ochraňuje tyto prince. They saw these men go down into the pit. Oni viděli, jak ti lidé spadli do té jámy, do toho. But they still did not repent. Ale oni stále nečinili pokání. They simply ran away. Oni prostě utekli pryč. If they had repented, kdyby bývali činili pokání, God would have been able to protect them. Bůh by je byl schopen ochránit. He could have let Satan kill them all together at once. Bůh býval mohl dovolit Satanu, aby je všechny zabil. But he let Korah, Dathan and Abiram be taken first by Satan. Ale on dovolil Satanu, aby zaútočil na ty 3 nejdřív. To give the other men time to repent. Aby těm ostatním dal čas na pokání, aby mohli učinit pokání. But when they didn't repent, ale když viděl, že oni nečiní pokání, the angels withdrew from them as well.
I jejich anděli tu ochranu od nich stáhl, tu boží ochranu. And they were destroyed. A oni byli zničeni. So, do we have any evidence in the Bible of Satan sending down fire on people and burning them up? Máme někde v Bibli důkaz, kde by Satan sesílal oheň z nebe a ničil lidi? Come to the book of Job. Pojďme do Joba. Chapter 1. Job, 1. kapitola, Verse 9. verš 9. Then Satan answered the Lord and said, Doth Job fear God for naught? Satan na to Hospodinu odpověděl, bojí se snad Job Boha bezdůvodně? Hast not thou made a hedge about him, and about his house, and about all that he has on every side? Thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land. Což pak ty si neohradil jej, jeho dům a všechno, co má ze všech stran? Nepožehnal si dílo jeho rukou a nerozhojnil se jeho statek na zemi? But put forth thine hand now and touch all that he has, and he will curse thee to thy face. Avšak vztáhni nyní ruku svou a zasáhni vše, co má. Určitě ti bude do tváře zlořečit. And the Lord said unto Satan, Behold, all that he has is in thy power, only upon himself put not forth thine hand. So Satan went forth from the presence of the Lord. Hospodin řekl Satanovi, hle, vše, co má, je ve tvé ruce, pouze na něho ruku nevztahuj. A Satan odešel z Hospodinovy přítomnosti. So God has allowed Satan to break through the hedge of protection. Takže tady Bůh dovoluje Satanu, aby pronikl skrze tu ochrannou bariéru. And then we see these judgments begin to fall. A pak vidíme, jak ty soudy dopadají. And then we read in verse 16. A ve verši 16 čteme: While he was yet speaking, there came also another and said, The fire of God is fallen from heaven and has burned up the sheep and the servants and consumed them, and I only am escaped alone to tell thee. Ještě mluvil, když přišel jiný a řekl: Boží oheň padl z nebes, zapálil ovce i služebníky a strávil je. Unikl jsem pouze já sám, abych ti to oznámil. So the Bible says that this is the fire of God. A tady vidíme, že Bible říká, že to je oheň od Hospodina. But who did this? Ale kdo to udělal? Lidé nevěděli v té době, že existuje Satan. Did people know that Satan exists? Tady v této době, Jobově. In Job's time? I don't know. Já nevím. Ale tady je jasně napsáno, sice Boží, ale to fakt tam je napsáno, že dovolil to Pán Bůh, tak on musel být Satan. The point is, we know that Satan did it. Ale ta věc je, že my to víme, že to byl Satan, že to udělal. The Bible tells you. Bible ti to tady říká. Ano. So Satan sent this fire down from heaven. Takže Satan je ten, který sesílá oheň. No a ale proč je napsáno do Biblii, když tady je to tak jasné, nebo to ty služebníci tak řekli, tak to tak bylo napsáno, protože proč tady napsal, že Bible jasně říká, že dovolil, tak to znamená, že to byl Satanův oheň. Proč někdo napsal Boží? Kdo to napsal? So who wrote Fire from God? And this is a question we need to answer. A toto je otázka, kterou si musíme položit. And I ask you to bear with me carefully. A já tě prosím, abys to vzala ode mě opatrně. When Jesus was being nailed to the cross, když byl Ježíš přibit na kříž, the Roman soldiers are nailing him to the cross. Římští vojáci ho přibíjeli na kříž. Who was giving the Roman soldier life to do this?
Kdo dával tomu římskému vojákovi život? No, Pán. God is giving him life. Bůh mu dává život. But who has control of the mind of the Roman soldier? Ale kdo má kontrolu nad myslí tohoto vojáka? Satan. Satan. So it's God's power Takže je to boží moc, boží síla under the control of Satan. pod kontrolou nad vládou Satana. Because Satan doesn't have any power of his own. Protože Satan nemá žádnou moc sám o sobě. Only God has power. Pouze Bůh má moc. Have a look at Psalm 62:11. Pojďme do Žalmů 62:11. Žalm 62:11. 62:11. God had spoken once, twice have I heard this, that power belongs to God. Takže 12. Nebo někteří asi budou mít. Podle překladů. Někdo možná 11, někdo 12. Jak mluvil Bůh, tam je to. Ano, Bůh promluvil. Bůh promluvil jednou a já jsem slyšel toto dvojí, že Bohu patří moc. So power belongs to God. Takže moc patří Bohu. But God allows Satan to use his power. Ale Bůh dovoluje Satanovi, aby použil jeho boží moc. Come to 1 Corinthians 1:24. Pojďme do 1. Korinským 1. 1 Corinthians 1:24. Ne, 1. Korinským 1, 24. Yes. Oh, that's. Do we have? Calvary in Egypt? No. Okay, we don't have that. Good. No. Okay, I don't have to mention that. Verse 24. Verš 24. But unto them which are called both Jews and Greeks, Christ, the power of God and the wisdom of God. Ale těm, kteří jsou povoláni, Židům i Řekům, Krista, boží moc a boží moudrost. So Christ is the power of God. Čili Kristus je tou boží mocí. Christ is the right arm of God. Kristus je pravou rukou Boha. It says in different passages in the Bible, a v jiných pasážích v Bibli je to řečeno, that Christ is the rod, že on je žezlo, or the scepter. Žezlo, ano. He is God's right arm. On je pravá paže Hospodina. And God rules the nations with his rod, which is his son. A král vládne svým národům skrze tuto pravou ruku, což je vlastně jeho syn, Kristus. I'll give you one example. Dávám jeden příklad of the rod. Toho žezla, nebo Isaiah 11:1. Izajáš 11:1. And there shall come forth a rod out of the stem of Jesse, and a branch shall grow out of his roots. I vzejde proutek z pařezu Jíšajova a výhonek z jeho kořenů ponese ovoce. And the Spirit of the Lord shall rest upon him. A spočine na něm duch Hospodinův. This is speaking of Christ. Tady se mluví o Kristu. He's referred to as a rod. On tady je na ní odkaz jako na proutek. So now we want to, with this information,
A takže s touto informací teď chceme go to the story of Moses jít do příběhu Mojžíšova in Exodus chapter 4. Exodus 4. Remember that Jesus is the rod. A pamatujte si, Ježíš je ten proutek. And we want to read verse 2 and 3. Takže Exodus 4, 2, 3. And the Lord said unto him, What is that in thine hand? And he said, A rod. Ale Hospodin mu řekl, co je to ve tvé ruce? And he said, Odpověděl hůl. And he said, Cast it on the ground. And he cast it on the ground, and it became a serpent. Hospodin řekl, hoď ji na zem. Hodil ji na zem a stala se hadem. So the rod becomes a serpent. Takže tato hůl, tato tyč, tento proutek se stal hadem. When the rod goes out of the hand of God, když ta hůl, ten proutek vypadne z Boží ruky, the power of God, ta Boží moc, which is Christ, což je Kristus, is able to be used by Satan. Je dovoleno, je schopná, aby byla použitá satanem. And it becomes like a serpent. A ona se vlastně stane hadem. This is a very interesting point. To je velmi zajímavá myšlenka. Because when Moses did all the miracles in Egypt, protože když v Egyptě Mojžíš dělal všechny zázraky, he did it with the rod, on to dělal s tou holí, that became a serpent. Která se proměnila v hada. The power of God, moc Boží, which he only uses to heal and restore, kterou on používá pouze, aby uzdravil nebo obnovil. Satan was allowed to use it to destroy. Ale satanovi bylo umožněno, aby tuto moc použil k ničení. And there's another point. A je tu ještě jedna věc. Moses then was told to take his hand. Potom bylo řečeno Mojžíšovi, aby vzal svou ruku and put it into his bosom. A aby to dal do záňa, aby si ji dal do záňadří. And when he brought out his hand, a když tu ruku vytáhnul, leprosy. Lepra. No feeling in his hand. Neměl cit v té ruce. But there is still power in the hand. Ale byla tam nějaká moc. But no feeling. Ale žádný city. This is what happens to Christ. Tohle je to, co se děje Kristu. When Satan is allowed to use the power of God. Když satanovi je dovoleno, aby použil Boží moc. Because Satan is allowed to kill and destroy God's children. Protože satanovi je dovoleno, aby zabíjel Boží lid. And this causes Christ immense suffering. A tohle Kristovi působí nesmírné utrpení. It kills him. Toho doslova zabíjí. But Satan is allowed to do this. A přesto Satan je mu povoleno, aby to dělal. When people refuse to keep his commandments. To znamená, když lidé odmítají God's commandments. Dodržovat Boží přikázání. So Christ, takže Kristus, has to allow Satan to use his power. Musí dovolit satanovi, aby použil jeho sílu, to kill and to destroy. Aby Satan ji použil na zabíjení a ničení. So the life in this Roman soldier. Ale proč to musí dovolit? Já vím, ale why? Why does he? Proč to musí dovolit? Because Satan has been given the opportunity to show his kingdom. Satanovi bylo dovoleno, aby ukázal své království, aby všichni viděli, jaké to je. No. But just wait. But he cannot touch anyone who is following God and keeping his commandments. Ale on nemá nárok, nemůže se dotknout těch, kteří dodržují Boží přikázání. But when you step outside of this, ale jestliže ty vystoupíš z té ochrany, z těch mimo, Satan is allowed to use the power of God. Satanovi je dovoleno použít tuto Boží moc. Bůh každému stvoření vlastně dal dary svoje. God gave to all his creation Satana, když stvořil, gifts. I když stvořil Satana, tak mu dal vlastně sílu, že When he created Satan, he gave him power.
No. Když stvořil satana, tak mu přece dal život. He gave him life. Life, yes. Jo? A v tom životě je prostě nějaká síla, že jo, že se může hýbat a tak. Teďka já to chápu tak, že Bůh vyučuje anděli. Bůh is teaching all the angels. God is teaching the Satan angels. nemá vlastní sílu, protože nikdo nemá vlastní sílu. Satan has Všichni to no máme od Boha. his own power. Everything comes from God. Yes. A teď Bůh ukazuje, Bůh is showing, když já dovolím satanovi, aby to, co jsem mu já dal, if I'm allowing Satan aby to udělala podle své vůle, ne podle mě, tak to on do bude ničit. things according Satan's will, not God's will, then everyone can see what's the result. Yes. Yes, this is... Everyone can see what is going to Nemá happen. sílu sám v sobě. Nikdo nemá sílu sám v sobě. Jenom Bůh dává každému sílu. Když žijeme, tak máme život od Boha a máme od něho i sílu, aby jsme mohli dělat různé věci. Yes. We read Romans Ale když ji chapter... zneužijeme podle své vůle, Romans chapter 13. Takže tak nic Římanům, když posloucháme, tak děláme dobře. Římanům kapitola 13. Se to teď zamotalo trošku. Římanům 13. I'll give you some more Bible texts. Yeah. Dostanete víc biblických citátů. Let every soul be subject, verse 1. Let every soul be subject to the higher powers. Každá duše, ať se podřizuje nadřízeným autoritám. For there is no power 13.1. but of God. Neboť není autority, leč od Boha. The powers that be are ordained of God. Ty, které jsou zřízeny od Boha. God is the only one that has power. Bůh je ten jediný, kdo má moc, autoritu. And to whoever he gives it to. Ať už ji dá komukoliv. And we see this again in Revelation chapter 13. A ještě jednou ve Zjevení 13 to vidíme. 13. Verse 5. Verš 5. Verse 2. Ne, verš 2. 13.2. And the beast which I saw was like unto a leopard, and his feet was as the feet of a bear, and his mouth as the mouth of a lion, and the dragon, no, that's not the one. Ne, to není ono. The dragon gave him his power and his seat and great authority. Tady zase drak dává sílu. No, to není ono. I'm trying to show the point how that he was given. Adrian chce ukázat, kdy je vidět, že mu ta moc je dána. To je dvojka na konci. Dal jí dvojka konec. I lost my train of thought on that one. Basically, the only reason this beast can exist is because God gives it power. V podstatě tam jde o to, jediný důvod, proč ta šelma existuje, je to, že Bůh jí poskytl, umožnil jí, aby existoval. Dal jí tu pravomoc. Prostě. No dobře, a ten drak teda, když tu sílu má, tak mu může dávat šelmě. Když to náhodou trošku je to bokem teda. Byla ta šelma ta, kterou jsem viděl podobná Pavlovi a tak dále a dala. I dal jí drak sílu svou, takže on má sílu od Boha a může mu dávat šelmě. No tak. Jo. Yeah, so dragon can pass. He can pass his power, but he has to get his power from God. Ale on musí tu sílu získat od Boha. Nebo musí, no. Jako jedině od Boha všechno je. Everything is My from nemáme God. nic než od Boha. Otherwise we say that Satan has his own power. Jinak tím řekneme, že Satan má svoji vlastní sílu. Nemá. And he doesn't. On nemá. Nikdo nemá
Jenom od Boha. Tady je to teďka jsem to četl, že mám 13, takže to je jasný. And so when fire comes down from heaven, Takže když oheň teď padá z nebe, it is the fire of God. je to ve skutečnosti oheň Boží. But Satan has control of it. Ale tu kontrolu nad tím ohněm má Satan. And he uses it to destroy. A on to používá k účelu ničení. So To souvisí zase s tím, že každému dal Bůh svobodnou vůli. Jak naloží s jeho dary. It's free will to yes, each creature. free will to do as you wish. Dělej, Protože pokud tu sílu, kterou v každému jednomu dal, používáme podle Boží vůle, děláme dobro. if we use God's will, God's power, Ale, God's will, then it's good. Yes. ale pokud to uděláme podle sebe, bez Boha, If we děláme do it zlo. without God, Tak to dělá každé tvor. so each Anděle creature, i lidi. angels, man. But every time that God's power is used by Satan, Ale pokaždé, když je Boží moc použita Satanem, Christ is crucified. Kristus je křižován. He is in agony On je mučen, because his power protože jeho moc, jeho síla is used by Satan to kill. je používána Satanem k zabíjení. And this turns Christ into leprosy. A to de facto z toho Krista dělá tu nemoc, to malomocenství takové. It absolutely tortures him. Toho prostě strašně mučí. Because it's his power. Protože to je ve skutečnosti jeho moc. A sparrow cannot fall to the ground without Christ knowing about this. Ani vrabec nespadne z nebe, jako ze zhora na zem, bez toho, aniž by to Kristus věděl. So he feels all of the pain of those who are being destroyed. Takže Kristus cítí všechnu tu bolest těch, kteří třeba spadli na zem, jsou mrtví. Because it's his power. Protože to je jeho moc. Ale Bůh hraje fair play i ze Satanem. Yes. He lets Satan show his kingdom. On dovolil Satanovi, aby Satan ukáž své království, jak vypadá. But he can only reveal his kingdom Ale on může odhalit své království on those who submit to his ways. Pouze těm, kteří se podají jeho stezkám, jeho cestám. If people are keeping commandments, Pokud lidé dodržují Boží přikázání, he can't touch them. on je nesmí se jich dotknout. Which leads us to an interesting question. Což nás vede k zajímavé otázce. Why did God let Job suffer? Proč dovolil Pán Bůh, aby Job trpěl? What did he do wrong? Co Job udělal špatně? Nothing. He did nothing wrong. Which leads us to an interesting question. A to nás vede k zajímavé otázce. No. There's only one thing. Tam je pouze jedna věc. Job chapter 3. Job kapitola 3. Verse 25. A verš 25. Job 23. 3.25. Job 3.25. For the thing which I greatly feared is come upon me. Neboť jsem se velmi strachoval a stalo se mi to. So he was afraid. Takže on měl strach. And this allowed Satan to get in. A to umožnilo Satanu, aby se tam vklínil. But this does not mean that Job did anything wrong. Ale to neznamená, že by Job udělal něco špatně. But
This is an interesting verse to me. Pro mě tento verš je zajímavý. Prostě He had this fear. on měl v sobě ten strach. And as you judge, A tak, jak ty soudíš, you are judged. tak jsi i souzen. Otherwise, we have to believe that God just said, well, I'll let you suffer. Jinak musíme uvěřit tomu, že Bůh řekl, nechám tě trpět. But Job lived up to all the light that he had. Ale celý svůj život, co Job žil, And through his suffering, he entered into a deeper experience with God. a skrze toto utrpení, kterým prošel, on vešel do bližšího společenství s Bohem. The only other way that Job could suffer Jediný další způsob, jak Job mohl trpět and not have anything wrong a neudělat nic špatného, would be that if he was another Christ, he would be suffering for the human race. je, aby se stal dalším Kristem. The only other way is if he was suffering for the human race. Že on by musel vlastně trpět za tu lidskou rodinu. As in, he was completely innocent and he was suffering for the sins of the world. On byl úplně nevinný a trpěl vlastně za celý svět, takže on by se stal de facto druhým Kristem. But I don't think this is the case. Ale já si myslím, že to tak prostě nemůže fungovat, takže proto to byl ten strach. There's only one that is sinless. Existuje pouze jeden, který je bezhříšný, And that is Jesus. a tím je Ježíš. Ale můžu něco, že tady je napsáno v 25. verši, že čeho jsem se lekal. To znamená, že on přesto v sobě nějaký kus strachu měl. Že on se nelekl v té době, no to už bylo pozdě. Jako my lidé si dopředu představujeme, že se nám může něco stát. Toho se bojíme. Což je zbytečné. On tohle, čeho jsem se lekal. To znamená, že někdy předtím, někdy je to tam, čeho jsem... So basically he had some fear. Stalo se mi, čeho jsem se obával. Přišlo nám. So he was afraid. He was afraid. Yeah. And Skrze ten strach se to nám dostane. Naše slabé Through místo. this fear, yes, Naše slabé místo. yeah. Protože strach je vždycky od satana a tím strachem on nás Fear comes from Satan. Yes. He paralyzes us. yes. And then he takes control. A pak přebírá kontrolu nad námi. To znamená, naše vítězství je překonat strach. So our victory is to overcome A fear. kdo se nikdy nebál? Who never feared? Yeah, who never feared? Kristus. Christ. Oh, of course. Samozřejmě. No, vymyslím jako To znamená opravdu, když ho vezmeme do srdce Krista a on tam bude žít, tak nemůžeme mít strach. If we allow him to dwell in our hearts, Of course, then we don't have to fear. nemusíme mít strach. And we'll have to learn this lesson My se tuto lekci musíme naučit because of the New World Order. kvůli novému světovému pořádku. To je tvůj dotyk? We all know the New World Order is coming. My víme, že nový světový pořádek se blíží, But what will actually bring the New World Order? ale co ve skutečnosti ten nový světový pořádek přinese? Is it the planners of the New World Order? Or is it those who fear that it will come? What will actually bring the New World Order? Co ve skutečnosti ten nový světový pořádek přinese? Those who plan to bring it in? Ti, kteří to plánují, aby to vnesli, Or the whole world who fears that it will come in? nebo ten celý svět, který se toho bojí? What makes it come in? Co způsobuje to, že ten nový světový řád přichází? Everyone is Celý afraid. svět se toho bojí. Jo.
To je ono. Whole world. It's because the whole world fears this. Protože celý svět se toho bojí, tak proto to může přicházet. Jsme krmeni tím strachem. We are fed with fear. Yeah. We are fed with fear. People watching all this conspiracy. Lidé, kteří neustále sledují ty konspirační teorie. And we program ourselves to believe it. A my se naprogramováváme podvědomě, abychom to sledovali neustále. And because we believe it, a protože tomu věříme, it's going to happen. Tak se to taky stane. Ale boží lid se toho nemůže bát. God's people cannot have fear of this. No. Ne. We can't. We have to be like Daniel. My musíme být jako Daniel. So we were looking at the 250 princes and the fire that came down on them. Takže my jsme se dívali na těch 250 princů, jak spadl na ně ten oheň. This is the fire of God. To je oheň boží. But Satan had control of this. Ale nad tímto ohněm má kontrolu nebo vládu Satan. Because they refused to repent. A protože oni odmítli činit pokání, God couldn't protect them anymore. Bůh už je nemůže chránit. But everyone reads this story. Ale každý čte si tento příběh. And they believe that God fried these people to death. A tito lidé, když si to čtou, tak věří, že Bůh ty lidi usmažil k smrti. And that adds a very interesting meaning to the words fear God. A to dává velmi zajímavou konotaci jakoby k tomu slovíčku bojte se Boha, když je napsáno. And that will be the subject we take up in our next presentation. A to je předmět, který budeme studovat v další přednášce. Fear God. Bojte se Boha. And give glory to Him. A vzdejte jemu slávu. The hour of His judgment is come. Ve své podstatě, můžu prosím, ve své podstatě basically Korachovci Korach people si to na sebe přijmuli. They basically made it cause it for themselves to come in. Když se bouřím proti Bohu, if I rebel against God, já si to zasloužím. I deserve. Yes. You get the leader that you deserve. Dostanete takového vůdce nebo vedoucího, jakého si zasloužíte. If you believe God is a killer, then když věříte, že Bůh je zabiják, you will be handed over to Satan. Budete předáni Satanovi. Because he is the killer. Protože on je vražedlivý. Ale to je válka i pro celý vesmír. For whole universe. Protože Satan řekl, because Satan já se budu měřit s nejvyšším. I want to. A Bůh mu to dovolil. Ukáž. I will ascend into heaven. A teď, protože Bůh byl obviněn, že jeho vláda je špatná. Yes. A teď se musí uvidět, čí vláda teda je ničivá. Whole universe needs to see whose government is actually good. Yeah. This is what we are learning. To je to, co se učíme. So, I hope that this story was helpful. Já doufám, že tento příběh byl nápomocný. That Satan is very cunning. A že ten Satan je velmi prohnaný. He will push people to the point where God has to withdraw. On dožene lidi do bodu, kdy Bůh stáhne tu ochrannou bariéru. And then Satan finds a way to blame God for when he kills them. A potom Satan najde záminku, kdy obviní Boha a ty lidi zabije. And that's how he works. A to je ten způsob, jakým on operuje, jak funguje. Ale jak je hrozné, kam se ženeme. My, adventisté, jako, kteří máme takové poznání. So, where are we going? We Adventists, we have so much knowledge. But toto všechno, co jsem vlastně za 20 let poznala, je mě k ničemu.
all things I have learned in my 20 years, let's say, in the church, it's nothing, it's useless. No, all of that is to bring you here. Všechno to posloužilo k tomu, aby ti to přivedl sem. To hear this message. Abys uslyšela toto poselství. Ale je nás hrozně málo. Bude nás víc. We are few. Mustard seed. Hořčičné semínko. Tak. Nebojíme se. Ne, my si nebojíme. Do not fear. Teď tak konstatuji. Because here is the so all of our experience in the Adventist Church. Takže všechna ta naše zkušenost v té naší adventistické církvi prepares us for this message. Nás připravuje pro toto poselství. Because you believe in the spirit of prophecy. Protože ty věříš v ducha proroctví. So I can show you things. A tak já ti můžu ukázat ty věci, that I can't show people in the world. Ale já lidem ze světa to nemůžu ukázat takhle. But the Adventist Church is in big danger. S adventistickou církví tam je velké nebezpečí. Because it worships a false god. Ona uctívá falešného boha. On two counts. Na dvou frontách. First, the Trinity. První je trojice. And secondly, a God who kills people. A druhý bod je, že Bůh zabíjí lidi. Both of these are false gods. Oba tyto dva aspekty jsou špatné, falešné. A the Godhead movement, to hnutí za takzvané božství, they don't believe in the Trinity. Oni nevěří v trojici, but they believe that God kills people. Ale oni stále věří, že Bůh zabíjí lidi. Which is still a false god. Což je stále odpadlý nebo už je to sice trochu lepší, ale ještě to není ono. It's better, but it's not the right one. You still can't get the seal of God. Stále nemůžeš obdržet Boží pečeť na čelo. But it's better. Ale je to lepší, jo. But at the same time it's more deceptive. A ve stejné době je to o to víc, je to podvodné, je to klamné. Because you say you worship the true God, protože ty říkáš, já ale uctívám dobrého Boha nebo pravého Boha, but you don't have his character. Ale ty nemáš ten Boží charakter. This is a great deception. A toto je ten velký podvod. So let us close. Pojďme to zakončit. Že bys vedl i vyvolený. He would deceive all, even elected. Yes. Our Father in heaven, náš Otče v nebesích, we thank you for this study. Děkujeme ti za tuto studii. We see the work of God and the work of Satan. Kdy jsme viděli, jak pracuje Bůh a jak pracuje Satan. We see that Satan has tried to convince the world that God is a killer. My jsme viděli, že Satan se pokusil hodit na Pána Boha, že je zabiják, že je vrah. And to make us terrified of God. A způsobit, abychom byli vyděšení z tohoto Boha. Help us to study our Bibles. Pomož nám, abychom studovali své Bible. And to see that our Father is just like Jesus. Abychom viděli, že náš Bůh je přesně jako byl Pán Ježíš. And we have been misreading all of these stories in the Old Testament. A že všechny ty příběhy ze Starého zákona my čteme špatně. And we thank you in Jesus' name. A o vše tě prosíme v Ježíšově jménu. Amen. Amen. Amen.